Tady vítám vás, Muffy Games. A tentokrát jsme tu s Lukášem, už zase. Čau. A máme tu další díl z Bouraček. Tejta hra se mnou, myslím, že Demolition Engine 2017. Tak se do toho můžeme pustit. Do prdě, tady to je naše auto. O, jak se tady tu Hondu. Nebo tady to faro. Že je tady to faro hezký. Yeah. Mám jenom tisícovku. Za to si to koupíme. Asi. I tady to stojí 4,5 tisíce, tak za to si koupíme. Hopsi, já si za to koupím tady to. Čum, hele. Vidíš? Mm. Ty háky. Tak dělej. Tak jdeme. Takže první jdeš ty a potom já, jo. No já mám teď první level, ty máš druhý. Mm. Teď to, já potom hraju ještě jednou, když tady to je tutoriál. Taky tutoriál. Já nevím, jak ho mám umlátit, kámo, že jo? Že je dobrá muzika? Jo? Vyhodně, se to rozhodu. Má nějak strašný malý život, nemyslíš? Mám ale životu. Zamrzí volky. No to ne, to ne! Jsem to ještě. Jo, už mám ale životu. Mám celkem dost. Teď toto je strašně malo vytáčecí. Yes! Teď si koukneme, co za to dostaneme. Aspoň nějaká tisícovka to bude. A to by mohlo být docela dobrý, že tak. Tady tu hru si můžeme zahrát příště. To můžeme zahrát tady tu hru. Třeba v neděli vám ji můžu ukázat jako let's play. Kdybyste mi sem dali 10 lajků, tak prosím lidi, fakt, tak vám to dám. Teď vám to natočím. A to nějaký debil. Chceš mi vstoupit, ne? Ono nějakou mě života. On má úplně stejný. Kde má životy? On má úplně stejný. No tak se rozhodneme. Já dva a potom ty třetí a čtvrtý lety. On tam pořád zůstal tam. Mě na turdle, on tam zůstal. Srdžo. Easy, ne, vole. Dej si, kámo. Dej si next a hraš ty. Víš, že s tím banáčkem musíš nejdřív do toho, ty reklamy jsou tam otravné, že ano, lidi? Já ho nesnáším. Jsme ve vesmíru. Zajímavé. Tak dělám s tím. Ty tam zase zůstal tamten. Ne, nezůstal. No, tak tady ten. Ale on tam zase nějaký zůstal, nemyslíš? Jo, jeden tam zůstal, jo. On tam zase zůstal. Tam je vůbec jen. Já. Je to fakt divné. Já to budu někde střílit. Ten má malo životu, to chce zabít, jo. Ty se tady vole točíš jako nějaký debil. Tvoj jeď? Jo, zabili ho. Ne, mě netočíš.
Neviem, co do mňa bouraj, ja to uprvám. Jo, vy máš. Krásne, vole. Ne, teď ešte ideme, vole, z toho auta. Ne, tam, tam, ešte jeden tam jede. Ne, tak bude radši dovnitř, vole. Víš? Jsem si myslel, že už jsme vole vyhraný. To je dobrá taktika, po jenom ho tam dávat, že jo? Už to by to byl pořádný bourací derby. My už nemáme moc života. Buráky! Já vím. To je dobrá písnička. Jo, dobře. Já jsem řel. Jo, dobře. No thanks. My to nechceme. A ne, my tě nechceme rejtovat. Monster Derby, nebo jak se ono hru. Jo, dáme další. Až čtvrtý, potom je. Nastup, dělej, nastup. To bylo dobré. Ten člověček je dobrý, že může vystoupit. Jo, a všichni čtyři tam byli. Kam na to, to je svět dobrý derby. Myslel jsem, že to bude mít teda lepší grafiku. Je to nějaká ta Honda. Všichni mají malé životy, když ty máš tolik. No jediné, jo. Ten má taky celé hodně. No to je jako jediný. Ještě s tím, že tam žádný nezůstal. No tak jsou, kamo, to jsou dva mrtví. Já mám takový... Jak úplně, jak úplně ten... Jak úplně ten chcíp, jak úplně chcíplej se tam odkutalo z té dráhy. Já tady nechci být, kámo. Nebo jak se nevím. No nikdy si lidi zahrajte dejtůru a uvidíte, že tam jsou takový dementovek, kterým se fakt zasmějete. Teď to je taková bůračka, kdo má větší hápečka a větší útok. Já. Ne, musíme vystoupit. Kolik máme vlastně prachů? To je píčovina. Lidi fakt. Lítáme, lítáme, lítáme. Já si to zkusím, kámo, jestli chcípnu, tak jsem borec. No tak se nepodařilo. Kolik máme? My už máme 6000. Kupíme si to? Jo, jestli kupíme. To. Kupíme si tady ten nápoj. Dobrý, co? Jo. Kupíme si tady to a... Aha, já jsem si zahrál. Já jsem si zahrál tutoriál a první a ty druhý a třetí a já čtvrtý a pátý. No, a potom a ty šestý a sedmý. Já nevím, jestli se tak dopracujeme. Doufám, že dělají na to čtvrtý, že jo? Myslím, že dělá. Jedeme. Ty budáky. Ne! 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 Chci zautočit burákama. Musí to radši. Tak pojďme, teď nesmíš cítit. Že tam v tom prostě ne. To je dobrý, když tak lidé mě začnu hledat. Takový debil. Udívej. Jo, dobře jsme ubrali. Už jde do budu. Já jsem, jak jsem to nepořil, jak jsem pařil ty lehké levely, tak potom jsem se prostě... To jsi na něj nenaboural. Dělej, chcípnu. My vystoupíme s tím panáčkem, mám. Ne, vystoupíme s tím panáčkem. Oni mi ho zabijou. Už jsme dva? Ne. Tak já nebůj rád do toho chcípnu. Jeden, ne? Chcípnu. Zva.
Jo, a teď, Cipnu. Dělej. Já jsem chtěl vystoupit a jako tam tancovat. To dá? Jsem pánko, to dá? Jsem pánko, já si to ještě vylepším, lidi. Zastáhlo se. Proto já vždycky tohleto dělám, že na to maskuju, potom dáte pryč a... Ho... Co? A hodně... Lidi, hodně... Hodně, kdy se toho reklama vypne a nemusíte se na ní dívat. Děláš to? No, že to ani nevím. Ty prosím tě nic nevíš. Muše zase nemáme. Ty bude taky hra, co uděláme. Tímhle ten video. Jak ty gumy to. Jdeš pátý level. Pátý level. No tak já se to, no tak tady tenhle se nebude počítat. A nezapařím se lidi, ten tak. Jdeme domů. Z toho píčovina. To je zase ta píčovina. Muzika je dobrá. No, muzika je dobrá, no, nějaké to píčovina. Vidíš? A u těch reklam to prosím vás nejde. To je debelný. Rollingsky. Tak já zkus to. Druhý pokus. Skvělý debel. Úplně u toho stejného pána. Dáme si pátý OK. Máme ho, jsme pro teba. Já potom jdu šestý. Dělej. O, tam jsem pětný. Viděl jsi toho dětka, jak tam ještě nestupoval? Když jsem vyrážel, dělají hlavně na spaně. Kde máš vejfuk? Jenom by to, to je vždycky jenom na jednu hůru. Takže jsem mi vymazal a nic by si neviděl. Dělej, chcipni. Hej, tam zase tam jeden čeká, až se všechno porazím, tak vystoupím a on do mě srazí. Za mě se vidíš? Tam jsou dva. Dva rozhodnice. To je zaklíčí, já si ne. Tak to víš? Co se stalo? Vidíš, jak úplně z toho takhle vyletěl? Já ti to vylepším, jo? Ne. Je to, já to mám, to je blbost. Ne, Vorobot snesnáším. Vorobot snesnáším, to je taková chujovina, skurvená. Vyber si, co tam chceš, máme prachy, vole. A nebo se budeme šetřit na této auto. Já si šetřit na auto. No, dělej, prostě si to. No tak. Šestej, jo, jo. Dělej, já jdu. No tak si zapaš. Šestku. Pořád si tam pěti. Dělej, nastup, vole. Dělej. O! Viděl jsi to? Auto? Já budu, co to má za auto. No, teď jo. Ty jsi tak jo, co to je za auto. Tamo, tak, pojď. Jdeme se začít rvat. Ne! O, teď jsem mu trochu ubral. Jak jsem úplně s ním zatlačil tam. Já jsem se sila. Oh, kamo. Portni se znova. No tak musíš. Výstup. Dělaj. Jdeme s tebou ovládat. jdeme ho nechat vystoupit a vezmeme si jeho auto a zabijeme ho. Auto je prostě rozhodnáku. Jo, ten nejlepší. Už je to moje koupy vletět. Hej, tam je člověk. Cože? Jde byl zet. Lévo nastupil do toho auta, sakra, tak je dobrý. Kde jsme ho zajat? Jo, on už tam měl. Tam jsem teda ptačil. Jak tě přeletěl. Jo, ježiš. Kamo, dobrý drift. Kamo, dobrý drift, moje vole. Na srsi. Ne! Kamo, tady to. Krestat. Můžeme druhý pokus. No. Ne, to první kolo. Okay. To je něco, půjde. Ne, ty jsi chcípnul a to se počítá, jako kdyby jsi vyhrál kolo.
Je po 2D, vole. No, je po 2D, to je ono. My zase to terénní obrovské auto. Které jako první chcípne. Je to první. To mají, o, vidíš to druhý, jak úplně. Už zase tam dva. Krásně si do mě narazí. Já se padu a odleď. Co ty vole? Jeď! Ale já ne! Ty jsi štrdla. Ne, vole, já to nemám. Ale ty já jdu ještě půjdu. Ne, ne. Ty já, ty, to se hraje na dva pokusy. A já jsem měl štěstí, že mě to vždycky portnulo. Znova. Když to bylo o menší level a asi se to tam ještě dělalo, dokud ti nechcípeš, ale tak už jsou to dvě pravidla. Do prdele. Jak mám tady na stejně líto. Ne, ne. A kde je to? Vrátí, že je to. No co? Ještě to jsem to tak... To se to zkužuje. Zabít je, mám to. Já můžu zabít, zabít tam toho velkého. No si tak vystoupím. Kutu, a teď jdeme na tamto. Dostal jsem ho pryč. No taky. Jak? Hej, no tak, to neporuji. Co to kece za píčovaný? Jak jsou dělali, nevím. Mám se nech... Jo, dělali zabíjeli. Byl jsem tam jako... Vole, jako sám. Ještě mám ještě... Poslední pokus, vůbec. Tak pojďme. Kámo, tady tím snad ukončíme video. Ano, ještě ne, kámo, ještě ne. Pojď ještě, zkusme dát aspoň ten osmej. To bylo osmý, to zkusme dát. To je osmý? To je osmý. Já jsem myslel, že už chcípnu. Chcípnu. Ne! Kámo, teď kdyby si to zabil, nejde. To jsem ho jízla. A on taky, já to je. Jo, teď jdu já. Nom, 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 nom. To by mohlo být pro dnešní video, vše tak čudu.